Ahoj, já jsem Jen z Dream Prague, kanál, na kterém se můžete podívat na život v Praze z pohledu Američanky. V poslední době měla jsem podivné pár měsíců. I po karanténě nemám žádné motivaci jít ven. Pojď sem, děláme večírek. Asi ne. Dívám se znovu na Hru a trůny. Nevidím důvod. Jsem líná. Nechci nic dělat. Hele, kolik je hodin? Úterý? Nebo pátek? Naštěstí, v temných časech existuje jen jeden koníček, který mi dává motivaci. Mi. Jmenuji se Jennifer. La. Jmenuji se Jennifer. Jak se máš? Mám se dobře. A ty? Těší mě. Skvělý. Tak dobře, řeknu vám to. Ale nejdřív chci poděkovat a svému sponsorovi italki. Pokud jste o tom neslyšeli, to není aplikace, to není učebnice. To je online platforma, kde se můžete spojit se skutečným učitelem. Tak často, jak chcete. Můžete se učit víc než 130 jazyků, včetně angličtiny a češtiny. Každá hodina je přizpůsobená podle vašich potřeb. Vyberte si, na co se soustředit. Učitelé jsou profesionální a stanoví si vlastní ceny. Tak můžete si vybrat někoho, které se vám hodí. italki teď má speciální akční nabídku. Pokud se zaregistrujete, dostanete první hodinu zadarmo, když klikněte na můj odkaz níže. Používám italki už dlouho, když cestuju nebo když nemám hodně času chodit do jazykové školy. Pravděpodobně uslyšíte, že moje čeština není perfektní. Ale díky konverzaci s učiteli každý týden jsem sebevědomější, že můžu natočit video v češtině. Pokud se chcete zlepšit, musíte si věřit. Tak velmi doporučuji italki. Pokud chcete vyzkoušet službu zadarmo a podpořit můj kanál, klikněte na níže uvedený odkaz. Děkuji moc. Tak, zpátky k věci. Šup! Takže se asi divíte, co mi dává motivaci v temných časech. Učení se česky. Nikdy jsem si přemyslela, že učení se jazyk může být tak příjemný. Ale pak jsem konečně našla metodu, která mi vyhovuje. Hodně diváci mi říkají, že dívají se můj kanál, aby se učili anglicky. Z toho mám velký radost. Kvůli mé zkušenosti jako učitelka, ostatní se mi ptají, jak lépe mluvit anglicky. Tak dneska uděláme plán, jak použít můj videa i ostatní video v jakémkoliv jazyky, které chcete, abyste se učili efektivněji. Dívejte se až do konce a řeknu vám nejhorší chybu, kterou jsem dělala a kterou dělají moji studenti, když snaží zlepšovat angličtinu. Tak jedeme dál. Za prvé, vyberu si nějaké krátké video v silovém jazyce pro mě a češtině. To video musí být o tématu, které mě baví. Vyberu si téma, která už znám, takže můžu si soustředit na nová slova a výrazy.
Sprchují se Američanky. Já jsem Američanka. Objevila jsem českého chlapa a jeho kamaráda, který bydlí v mém rodinném městě Los Angeles. Oni mluví o šílené kultuře v Americe. Třeba LA, úplně běžně to poznáte tak, že všude běhají šváby na ulici. Cože? Šváby? Na ulici? To je blbost. A když třeba úplně nestíhají si dát tu sprchu, třeba na vlasy, jako umycí vlasy, tak používají co? Suchý šampon. To jsem nevěděl, že to existuje, než jsem si toho začal všímat. Jo? Já vím, že občas jako některé holky taky v Čechách používají, ale doufám, že jenom jako, že když musí, že? Tady je to prostě, ale nemám čas se vysprchovat, čus. Jo, no. Je to tady až překvapivé ve velké množství. A když na tohle nejste zvyklí, tak to je jakože fakt, what the fuck. Slyšeli jste někdy nějaký cizinci, který mluví o vaší zemi, o vaší kultuře, o vaší hygienické návyky? Aha, to je fascinující. Když celý den si prostě někde venku, potíš se úplně jako prase a potom když léneš si do těch peřin a... Za druhé, nestačí jen sledovat to video. Musím si vyspat nové slova a výrazy. Že doma se prostě tohle nedělá. Doma se zouvá. Jo, Kamile, doma se zouvá. Ježišmarja, zpomal. Můžete to zastavit a vrátit se zpět, abyste slyšeli výslovnosti, kolikrát chcete. Se po posilovně, ale jedu domů autem. Nesprchuju se po posilovně, ale jedu domů autem. Nesprchuju se po posilovně, ale jedu domů autem. Vyberu si 15 až do 20 nová slova nebo výrazy. Víc než 20 je asi příliš. Cílem není objevit nová slova, ale taky znát jej nazpamět. Dávám si pozor na kontextu. Za třetí. A potom hledám slova a výrazy na webové stránky Globes, protože tam můžu číst ta slova v přirozených větách. Když chápu významy, píšu ta nová slova v různých větách. Jo, moc vtipný. Když jsem byla začátečník, psal jsem si přímý překlady, ale nyní píšu plné věty s novými slovy. Snažím se studovat karty každý den 20 minut, když mám čas. Teď musíte slova skutečně použít, ale co mám dělat, když nemám s kým cvičit? Nebudu znát je nazpamět, pokud je nebudu používat v konverzaci. I když bydlím v Česku, je to těžké, abych mluvila s lidmi na ulici. Já jsem taky plachá. Kdybyste bydleli v Česku nebo v Slovensku a chcete mluvit anglicky, s kým můžete trénovat? Je to těžké. Tak objednávám hodinu s jedním z mých učitelů z italky. Na chvilku udělám si pauzu. Chci s vámi sdílet, co byla nejhorší chyba, kterou jsem dělala, když jsem byla začátečníka. A stejnou chybu, jako mnoho studentů dělají. Platila jsem hodně peněz za jazykové kurz. Chodila jsem do jazykové školy každý týden bez přípravy. Očekávala jsem, že učitelka mě učit celé informací o českém jazyku. Naučila nás nové slova a novou gramatiku a do následujícího týdnu všechno jsem zapomněla. Bohužel jsme museli přejít k dalšímu tématu. Z mého pohledu tato tradiční metoda není moc efektivní. Vy se musíte rozhodnout o tématu příští hodinu. Ale vaše příprava
musí začít týden před setkáním s učitelem. Takže to je to, co doporučuju. Vyberte si téma, které vás zajímá. Vyberte si nová slova a výrazy. Napište slova v různých větách. Cvičte každý den 20 minut, když máte čas. Teprve po této přípravě měli byste mít hodinu s učitelkou. Na začátku hodiny učitelce řeknete téma, na které se chci zaměřit. Můžu jí říct ta nová slova a výrazy. Máme diskusi o témata, které už jsem připravená. Jo, promiň, jen jsem se osprchovala, jo. Sprchuji se 2krát denně. V mém domě nejsou šváby. Vůbec. Doma se zová, jo. Někdy mám 2 hodiny týdně. Umývám s vlasy skutečným šamponem, jo. Vždycky. Taky vodu, jo. Nikdy nepoužívám suché šampon. Ne. Fuj. Místo toho, abych se v hodinu učila nová slova, nyní znám je nazpaměť, protože jsem se je učila předchozí týden. Hodina je produktivnější. Toto personalizované učení je obtížné dělat v učebně s ostatními studenty. A proto každý týden studuju s online učitelkou. Opravdu mě baví se učit česky. Není to možná snadné, ale přináší to odměnu. Díky mému zlepšení v češtině povýšili mě, našla jsem opravdu lásku a paní na úřadě je nyní tak zdvořilá k mně. Vítáme vás. Jak vám můžu pomoci? Dáte si kávu nebo čaj? Tak to vůbec není, ale držíte mi palce. Na mém kanálu je mnoho video o Praze, o českém kultuře a většinou mají české a anglické titulky. Takže si můžete vyzkoušet mou metodu. Děkuji za sledování. Doufám, že vám toto video poskytlo několik nápadů, jak zlepšit češtinu nebo angličtinu. Řekněte mi v komentáři, jak se učíte jiný jazyk a jaká je vaše motivace. Ještě jednou děkuji svému sponzorovi italki. And thank you to Michael Sopor and his friend Cam Fitz for letting me use their video. And yes, Americans do shower. Uvidíme se příští týden. Ahoj!